Už je to tady. Kdo by to byl řekl? Tak tohle je budoucnost. Jo, bože, jsem v budoucnosti. Juhu! Užij si rytmus budoucnosti. Užij si adrenalinových výšek i pádů. Můžeš si udělat nové přátele. Týká se to mého oka? Trochu. Dej si kafe a uvidíš, co to znamená boj o přežití. Zničit lidstvo! Au, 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 au. Šokující, barevná a skoro 3D. Koukejte! Plná šílených robotů a krvelačných emzáků. Spalte ty pobudy. Tak a jsme v rejži. Pryč. Zkrátka, všechno, o čem si kdy snil. A tohle si máte vzít na sebe. Líbí se mi tvůj styl. Je takový velmi erotický. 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 Futurama. Od 1. dubna.